Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze Studia Berlín Svobodného rádia dnes v pravidelném vysílání. Než se dostanu k přehledu dnešních zpráv a k dnešním zprávám jako takovým, tak mi dovolte pár slov na úvod. Protože Studio Beta tento týden ještě nevysílá, ale Vladimír by měl tedy alespoň, co vím já, tak snad od příštího týdne už vysílat. Tak Studio Berlín vysílá i zítra a i pozítří, tedy v pátek, tak jak pravidelně znáte. Dnešní zprávy budou o trošičku možná kratší a to za prvé z toho důvodu, že máme opět. Větší nebo více vysílacího prostoru tento týden. Ale za druhé, z důvodu, a ten je mnohem závažnější, zprávy, které nyní poskytují vlastně z Německa, a zprávy, které se vlastně šíří jak německým mainstreamem, tak německou alternativou, se týkají politické strany AFD. A takzvaného boje proti pravici. Toto téma je, řekněme, docela dost komplikované v tom smyslu, že se kolem něj dějí, děje spousta věcí a je tam, řekněme, spousta i nejasností. A já jsem se rozhodl, že právě téma této. Likvidace politické opozice v Německu si vezmu na páteční vysílání, ve kterém budu vysílat sám a seznámím vás, posluchače, s detaily, tak, jak to bude nejvíce možné, toho, co se v Německu právě na politické scéně děje. Považuji to za velice významné. A za velice důležité, protože praktiky, které systém politický za pomocí neziskových organizací, médií a pozor tajných služeb používají, tak jsou praktiky, které my známe z dob totalitních režimů, které jsme tu v Československu měli. Je úplně jedno, kterých. Možná si vzpomenete na e, kauzu Xavera e, e, Veselého a takzvaného hlídacího psa. Když si tuto kauzu vezmete jenom jako jednotlivou událost, tak e, ta kauza e, toho nic moc neřekne. I přesto, že do té kauzy byla jako jedním z aktérů zapojena česká televize. My si právě v pátek povíme, protože něco podobného se děje právě v Německu, tak my si v pátek povíme, jak takovéto jednotlivé kauzy, které když se dají dohromady a když se podíváme, kdo za nimi stojí, tak jak odkrývají tu neuvěřitelnou, totalitní hydru, která sahá nebo která je implementována do všech národ, do všech států Evropské unie. Bavíme-li se tedy pouze o Evropské unii. Je to něco neuvěřitelného, je to něco, co jsme mysleli, že už je dávno pryč, ale máme to tu zpět, máme to tu v mnohem horší formě a porazit tuto hydru můžeme pouze tehdy, pokud budou lidé informovaní a pokud pochopí, odkud vlastně to všechno pochází. Takže určitě vás zvu na páteční vysílání. A zítra. Zítra budu vysílat s Jirkou Froňkem. My se budeme samozřejmě bavit dále o korespondenčních volbách a to z jednoho prostého důvodu. Ty změny těch volebních systémů totiž neprobíhají jen a pouze u nás v České republice, ale oni probíhají i v dalších státech. A jak jsem Samozřejmě říkal, tak tím, že já se soustředím zejména na Německo, tak pokud vám neunikla informace, že nyní, vyhrá, nyní skončila i když ty průzkumy hovořily jinak, tak nyní skončila právě opoziční AFD v Durinsku na druhém místě, tak vám mohu říct, proč to tak je. Protože Němci nebo německá, německý systém, německá vláda změnila, myslím, že je to dva roky dozadu, volební systém tak, aby mohli volit i 16-leté děti. A právě 16-leté děti vyhrávají mimo jiné těm systémovým a pro systémovým stranám volby zásahy do volebního systému, tak jak je nyní zažíváme, jsou největším, dle mého názoru, tím největším a posledním velkým podvodem, který na lidi, který tento systém v poslední době použil. Takže toto byla pozvánka na zítřejší vysílání a na páteční vysílání mohu jenom tak skromně říci, nebo uh, dokončit, tedy uzavřít toto téma tím, že je možné, že samozřejmě zejména to páteční vysílání se někomu z těch uh, uh, vyšších řad nebude líbit natolik, že se může kolem toho opět rozjet určitá Řekněme, pseudoprávní mašinérie, ale e, s tímto rizikem do toho samozřejmě jdu, protože občané si zaslouží znát celou pravdu do detailů, tak, jak ty skutečnosti e, nyní se objevily a objevují. Takže to je na úvod, a nyní už přejdeme k dnešnímu k dnešnímu uh, přehledu zpráv. Německo objednává munici pro Ukrajinu. Na to totiž uzavřelo miliardové dohody na dělostřelecké granáty s německým a francouzským výrobcem. Uh, Velice zajímavá zpráva přišla z USA, protože ten jako spolehlivý dodavatel LNG plynu poněkud selhává. Joe Biden zastavil minulý pátek nové dodávky plynu LNG do Evropy. Další německá školka nabídla dětem místnost pro sebeuspokojení. Katolická školka nabídla dětem prostor pro masturbaci. Viktor Orbán má být sražen na kolena. Naprosto výbušná zpráva přichází z amerického mainstreamu. Evropská unie totiž plánuje zničit maďarskou ekonomiku. Střední třída se společně se zemědělci v Německu nevzdává. V Hamburgu vyjeli na... Pr Protestní akce zemědělci s 1500 traktory. Samozřejmě nebyl to jen Hamburg. Ti zemědělci výjíždějí každý den na různých místech v Německu, na mnoha místech, ale já jsem vybral tuto zprávu, protože tady nám začíná situace houstnout, režim se začíná bránit a padají tam. Je to první akce, o které se veřejně hovoří jako o akci. Která byla rozprášena policií a padají tam trestní oznámení. E, další výbušná zpráva, kterou způsobila německá veřejnoprávní televize ARD. Zelenský požaduje po Němcích zasílat sociální dávky rovnou vládě do Kijeva. Podle Zelenského by Německo mělo převést. Příspěvky občanům a sociální pomoc přímo kijevské vládě. Podíváme se dále i na prorodinnou politiku, protože ta je protirodina, kdy probíhá neviditelná bitva vlády versus rodiče. Raději do Berlína nejezdím. To říká eurový miliardář. Něco se pokazilo. V Berlíně zabrali celé čtvrti arabové. No a zemědělci, opět se k ním vrátíme, se v Evropě vzbouřili. Protesty zemědělců probíhají napříč celou Evropou, kdy zajímavou zprávu přinesla Mezinárodní spravodajská agentura Reuters, na rozdíl od naší české televize. Pojďme na první zprávu. Německo objednává munici pro Ukrajinu, a tedy kdy NATO uzavřelo miliardové dohody na dělostřelecké granáty s německým a francouzským výrobcem. Severoatlantická aliance NATO v pondělí 23. ledna 2024 oznámila uzavření miliardových dohod na dodávky dělostřelecké munice s francouzskou společností Nexter Munition a německou společností Junghans Microtech. Hodnota kontraktu činí přibližně 1,1 miliardy eur a tato dohoda by měla umožnit pořízení více než 220 tisíc nábojů ráže 155 mm. Jaky popisují média, tedy historická dohoda v hodnotě 1,1 miliardy eur posílí zásobování dělostřeleckou municí pro Ukrajinu a má zajistit tedy údajně bezpečnost aliance. Dohoda následuje po nedávných klíčových obchodních krocích NATO v oblasti obrané výroby. No a Německo, jak jsem říkal, tak to objednává munici přímo pro Ukrajinu. Střely budou určeny pro zbraňové systémy Cezar a Panzerhaubice 2000, které jsou také v aktivním využití v obrané válce Ukrajiny proti Rusku. Zprávy naznačují, že Německo stojí za objednávkou těchto municí pro Ukrajinu, která čelila nedostatku munice a musela sáhnout hluboko do vlastních rezerv. To píše mainstream. Generální ředitel agentury NATO pro zadávání veřejných zakázek Stacy Cummings uvedl, že první dodávky by mohly proběhnout za přibližně 24 měsíců, tedy za dva roky, což znamená, že se počítá s tím, že Válka na Ukrajině potrvá déle, jak následující dva roky. Tato dohoda podle něj není pouze klíčová pro poskytování podpory Ukrajině, ale také pro zajištění bezpečnosti celé aliance. Podle Stoltenberga má uzavření dohod pomoci alianci zajistit bezpečnost. Stoltenberg, generální tajemník NATO, na slavnostním podpisu dohody v Bruselu zdůraznil, že tato iniciativa pomůže alianci zajistit bezpečnost v době nejistoty. V posledních měsících došlo k výraznému růstu v oblasti obrané výroby, a to od odsouhlasení akčního plánu v červenci loňského roku. Dohoda s francouzskou společností Nexter Muni, Munitions a německou společností Junghans Microtech není prvním rozsáhlým obchodním krokem. Na začátku ledna agentura oznámila smlouvu na nákup až tisíc raket protivzdušné obrany Patriot v hodnotě 5,5 miliardy amerických dolarů, což je jedna z největších zakázek v historii. S ohledem na široké využití samohybných houfnic Panzerhaubice 2000 a Cezar spojeneckými státy se očekává, že tyto rámcové dohody budou mít širší dopad na zabezpečení aliance v rámci obrané výroby, jak uvedla německá tisková agentura DPA. Tak, to je k dodávkám na to a my se nyní podíváme na Situaci s plynem, protože ta se i podle německých mainstreamových serverů spravodajských může výrazně změnit. USA totiž jakožto spolehlivý dodavatel LNG plynu selhává. Joe Biden zastavil v pátek nové dodávky plynu LNG do Evropy. Americký prezident Joe Biden nedávno přijal klíčové rozhodnutí pozastavit projekty nových terminálů na pobřeží USA pro export z zemního plynu, který my známe pod zkratkou LNG, což má obrovské důsledky na celosvětový energetický sektor. Jeho kroky zdůvodněné obavami o klimatickou krizi a zásadní změny v energetické politice teď vyvolávají mnoho otázek, a to především v Německu. To je totiž na dodávkách amerického LNG téměř plně závislé. Také pověst USA jakožto v úvozovkách spolehlivého dodavatele plynu může být do značné míry pošramocena. Bidenovo rozhodnutí zcela náhle a neočekávaně reflektuje narůstající obavy o dopady těžby břidlicového plynu na klima a životní prostředí, jak to stojí oficiálně tedy v prohlášení Bidenovy administrativy. Biden sám prohlásil, že klimatická krize představuje existenční hrozbu. A nařídil přeskoumání plánu na vývoz LNG s ohledem na aktuální ekonomické, environmentální a bezpečnostní analýzy. Americký prezident Joe Biden pozastavil schvalování probíhajících a budoucích žádostí o vývoz skapalněného zemního plynu z nových projektů v pátek, což je krok, který samozřejmě uvítali klimatičtí lobbysté a aktivisté, a který by mohl odložit rozhodnutí o nových zařízeních až do voleb 5. listopadu. To, co nám evropská mainstreamová nebo německá mainstreamová média neřeknou, ale překvapivě to prozradila česká televize, tak. Spíše než důvod nějakých klimatických obav, jsou zde právě obavy z výsledků voleb. Proto, taktéž proto, samozřejmě to, to odložení rozhodnutí o těch nových zařízeních až do voleb 5. listopadu, kdy jsou v USA prezidentské volby. Americké ministerstvo energetiky provede během pauzy přeskum, který se bude zabývat ekonomickými a environmentálními dopady projektů usilujících o schválení vývozu LNG do Evropy a Ázie, kde je po tomto palivu velká poptávka. Přeskum bude trvat několik měsíců. A poté bude otevřen pro veřejné připomínky, což zabere ještě více času, řekla novinářům na telekonferenci ministrině energetiky Jennifer Granholmová, jak uvedla agentura Reuters. No a Německo bez amerického LNG bude možná i rok a nebo déle. Pro Německo, které se plně zavázalo k dovozu LNG z USA, toto rozhodnutí přináší novou úroveň velké nejistoty. S odstoupením od ruského plynovodu a zrušením projektu Nord Stream se Německo spoléhá zejména na alternativní dodávky z USA. To však může znamenat zásadní problémy v německé energetické politice, která nyní hledá nové způsoby zajištění energetické soběstačnosti. Aktuálně se spolehlivost dodávek LNG plynu do Německa nachází opět v období nejistoty zejména v důsledku nedávného rozhodnutí americké administrativy zastavit projekty nových terminálů pro export z kapalnělého zemního plynu. Německo se odvrátilo od ruského plynovodu a spoléhá se především a z největší části na dovoz LNG z USA jako alternativu. Německo nakoupilo v nedávné době významnou část svého LNG z USA a nyní pozor představující až 83 dodávek v určitém období. Rozhodnutí prezidenta Bidna o zastavení nových projektů terminálů může znamenat, že Německo. Bude nyní méně schopné spoléhat na rozšiřování kapacity exportu LNG z USA. Vzhledem k politickým a ekonomickým zvratům spojeným s dodávkami plynu z Ruska a nedávným událostem spojeným s americkým LNG by mohlo dojít k zvýšenému úsilí o diverzifikaci zdrojů energie. Německo by mohlo hledat alternativní způsoby zajištění energetické soběstačnosti, například hledáním nových dodavatelů LNG, o což se snažilo již v minulosti. Jenomže například takový Katar ukázal německému ministru eh, Habekovi pěkně záda. Zastavení projektů nových terminálů v USA může způsobit nejistotu v německém energetickém průmyslu. Odborníci mohou začít zkoumat a hledat strategie pro zajištění dodávek energie v dlouhodobém horizontu. To by mohlo zahrnovat revizi a přizpůsobení stávajících smluv a hledání nových způsobů zajištění dodávek. V reakci na tuto situaci bude pravděpodobně záležet na rozhodnutí německé vlády týkající se energetické politiky a strategie. Mohou se objevit diskuze o investicích do vlastních zásobovacích kapacit nebo hledání alternativních dodavatelů zemního plynu. Německá vláda a ani žádné německé ministerstvo se doposud ke krokům Bidenovy administrativy nevyjádřili. Za to zástupci německého energetického průmyslu zdůrazňují důležitost pracovních míst a bezpečnosti dodávek z USA. Existují však i kritici, kteří vidí rozhodnutí jako ohrožení energetické nezávislosti. Investoři vyjadřují obavy z dopadu na hodnotu německých společností na akciovém trhu. Spoluzakladatel fondu Paul Marshall ze společnosti Marshall West ve svém dopise investorům karitizoval německou energetickou politiku. Marshall tvrdí, že Německo prakticky spáchalo hospodářskou sebevraždu tím, že se vzdalo své konkurenceschopnosti v energetice. Kritizoval rozhodnutí rychle vyřadit jaderné a tepelné elektrárny z provozu a zdůraznil, že plynové elektrárny jsou nyní jediným spolehlivým zdrojem flexibilní elektřiny v době, kdy obnovitelné zdroje, tedy soláry a větrníky, přestávají vyrábět. Nejsilnějším bodem kritiky je potom fakt, že plynové elektrárny jsou v současné době v Německu jediným flexibilním zdrojem elektřiny, což může být klíčové v situacích, kdy obnovitelné zdroje nemají dostatečnou kapacitu. Tento názor kontrastuje s postojem k rychlému vyřazování jaderných a tepelných elektráren. Celkově potom investorům vadí, že německá energetická politika, která se zaměřuje na snižování závislosti na tradičních zdrojích energie, může mít negativní dopady na hospodářství a obchodní prostředí. Tato kritika vychází z obav o stabilitu dodávek elektřiny, pracovní místa a ekonomický rozvoj v důsledku odmítnutí některých tradičních energetických zdrojů ve prospěch obnovitelných alternativ. No a závěrem si povíme uh, jenom skutečnost, že klimatické neziskové organizace zastavení dodávek LNG samozřejmě vítají. Zaša Miller Kréner, spolkový ředitel Deutsche Umwelthilfe, přivítal Bidenovo rozhodnutí a zdůraznil potřebu přeskumu terminálu s ohledem na jejich dopady na klima, životní prostředí a lidská práva. Müller Kréner věří, že zastavení projektu a jejich důkladné zhodnocení jsou kroky správným směrem, které umožní posuzovat potenciální negativní dopady na životní prostředí a lidská práva. Energetická expertka z Greenpeace, Mira Jägerová, podporuje rozhodnutí zastavit projekty na skapalněný zemní plyn s důrazem na ochranu klimatu. Jägerová považuje Bidenovo oznámení za důležitý signál, který ukazuje na nekompatibilitu ochrany klimatu s dalším využíváním fosilních paliv. Její stanovisko reflektuje dlouhodobou vědeckou zásadu, že projekty týkající se skapalněného zemního plynu by měly být pečlivě přeskoumány a v případě potřeby trvale zastaveny. Celkově tyto odpovědi ukazují na podporu ze strany organizací zaměřených na ochranu životního prostředí a klimatu, které vidí v Bidenově rozhodnutí pozitivní krok směrem k udržitelnější energetické budoucnosti. A já jen k tomu doplním, že Německo má přes 60 plynových elektráren, které potřebuje životně potřebuje uh, k udržení svojí energetiky a pokud nebude mít do nich plyn a ty elektrárny nepojedou, tak nepojede průmysl, nepojede opět, budou další samozřejmě uh, fabriky a výroba a tak dále bankrotovat. No a přenese se to i k nám, takže i u nás se uh, bude bankrotovat a uh, hlavně um, Tady je ještě jedna důležitá věc: že Německo má z USA podepsan, podepsaný dlouhodobý kontrakt na dodávky amerického LNG. Ovšem v Americe, jak vidno, si s tím moc hlavu nelámou a klidně kontrakt poruší s tím, že musí přeskoumat škodlivost, tedy. K životnímu prostředí. Takže tolik k aktuální situaci dodávek LNG plynu do Evropy. Více jak rok, tedy zatím podle posledních událostí, do, z USA do Evropy nepřipluje ani kapka. Tak pojďme se podívat na další zprávu. V Německu ještě zůstaneme, protože se nám tu objevila nová německá školka, která nabízí dětem místnost pro sebe uspokojení. Je to dokonce katolická školka, která nabídla dětem prostor pro masturbaci. Mateřská škola v severním Poríní ve Stfálsku nabízí malým dětem místnost, kde se mohou svlékat a osahávat. Takzvaná koncepce sexuální výchovy levicového zeleného intelektuálního původu není ničím jiným než návodem k pedofílii. Rodiče dětí samozřejmě jsou zděšeni. Mateřská škola v německém Kempenu není rozhodně první školkou, která chce v Německu zavést v rámci koncepce sexuální výchovy masturbační místnosti pro děti předškolního věku poté, co v létě vzbudil rozruch případ hanoverské školky, která plánovala zřídit sexuální koutky pro malé děti, se nyní objevil podobný případ v asi 300 km vzdáleném Kerpenu. Podle zprávy deníku Bild se jednotlivé děti v denním centru Sant Rochus mohly, cituji, stáhnout do chráněného prostoru podle svých potřeb, aby se fyzicky objevovaly, a uspokojili. To není dovoleno na veřejných prostranstvích a v přítomnosti jiných osob. Je samozřejmě těžké uvěřit, že katolická mateřská škola Sant Rochus v Kerpenu provozuje, je provozována právě katolickou organizací. Její sotva utajovaný program masturbace pro malé děti vedení školky okázale nazvalo konceptem sexuální výchovy. Dokument, který byl donedávna k nahlédnutí na internetových stránkách školky, již školka samozřejmě odstranila. Bild uvádí, že dokument má k dispozici a cituje z něj, dokonce ho i zveřejnil. Citát: Když si Batole hraje se svými genitáliemi a dotýká se jich se zjevným potěšením, neví nic o společenských tabu, o tom, co se nesluší, natož o tom, že to, co dělá, je považováno za neslušné nebo špinavé. Zkoumá a objevuje své tělo a rádo se zdržuje tam, kde je mu to obzvlášť příjemné. A v dokumentu se dále píše, Děti jsou proměněné, skryté před zraky ostatních. E, sic intimita a hranice studu dospělých jsou zaručeny za všech okolností. Jak z románu pro pedofily? Při čtení takových vět má člověk pocit, že připomíná spíše román pro pedofily než výchovný koncept. Člověka chtě nechtě napadá, jak to asi mají dospělí v hlavě nastavené, že považují za žádoucí přemysťovat děti k sexuálním hrátkám a zůstávat jim na blízku, aby mohli zajistit, že procesy tělesného prožívání, které na sobě dítě podstupuje, mohou probíhat v chráněném prostoru. Podle Bildu se vedení školky odvolává na nedorozumění, jak je v těchto případech obvyklé, když se lidé cítí být přistiženi. Formulace v konceptu prý mohly být špatně interpretovány, což školku samozřejmě mrzí. Chtěli pouze scitlivět na téma sexuality. O tom, jak se téma sexuality týká malých dětí, odpovědné osoby ale Mlčí. V obou případech mateřských škol byl projekt koncepce sexuální výchovy po zveřejnění médií a tlakem rodičů na toto zařízení zrušen. Tak, to byl jenom jeden z dalších případů, tedy té předčasné sexualizace u malých dětí v Německu. A my se nyní podíváme do Maďarska, protože e, Maďarsko je čím dál tím víc trnem oku v Bruselu, a Brusel se nyní rozhodl, že Maďarsku velice tvrdě šlápne lidově řečeno na krk. Viktor Orbán má být sražen na kolena. Evropská unie plánuje zničit maďarskou ekonomiku. A prosím vás, toto není článek nebo zpráva z alternativy. Toto je zpráva z tvrdého mainstreamu. Evropská unie má tajný plán, jak zničit maďarskou ekonomiku jako pomstu pokud země nepřijme obrovský podpůrný balíček pro válku na Ukrajině, s výbušnou zprávou přišel server Financial Times. Tajný plán výslovně počítá se záměrnou sabotáží maďarské ekonomiky. Podle Financial Times, kdy bohužel tento článek v originále je placený, je cílem strategie zaměřit se na ekonomické slabiny Maďarska, ohrozit jeho měnu a prosadit zhroucení důvěry investorů v zemi. Podle článku Financial Times chtějí. Orbánovi nepřátelé v Bruselu doslova poškodit, cituji, pracovní místa a hospodářský růst. Cílem a smyslem těchto akcí je potrestat Maďarsko, pokud se země nepodvolí a nepovolí průchod balíčku podpory pro Ukrajinu ve výši 50 miliard eur. Postoj maďarské vlády, k sousední Ukrajině je takový, že Evropská unie by měla zajistit, aby tam zavládl mír a ne konflikt dále eskalovat. Tento postoj je však pro většinovou politickou elitu v Bruselu nepřijatelný. Ti jsou odhodláni ve válce na Donbasu pokračovat. Zatím tam lidem způsobili již tolik utrpení a spálili tolik peněz, že v této válce musí prostě pokračovat. Pokud je teď zastaví, nebude pro ně žádná košist. Pak všichni investoři, kteří doufali v tučné zisky z války, odejdou s prázdnou. Poté již také nebudou žádné štědré úplatky od lobbystů pro poslance. A jeden nebo dva z nich možná dokonce odejdou s prázdnou i v nadcházejících volbách do Evropského parlamentu a budou muset jít po volbách, nebo vůbec poprvé, znovu pracovat za své peníze. To je naprosto hororový scénář takzvaných salónových politiků, kteří se nic nenaučili. Sporodnice přes školní aulu a přednáškový sál rovnou do politického pléna. Tak, samozřejmě ten poslední odstavec už nebyl z New York, z Financial Times, ale tam se toho týkaly ty zprávy právě toho tajného plánu Bruselu, jak zničit maďarskou ekonomiku. Je naprosto skandální, že tento tajný plán... Se objevil v tak, řekněme, vysoce čteném a obrovském mainstreamu, jako je Financial Times, a že vůbec Brusel něco takového plánuje. Tak my se nyní podíváme do Německa zpátky, protože střední třída se společně se zemědělci v Německu samozřejmě nevzdává. V Hamburku vyjeli na protestní akce zemědělci s 1500 traktory. Demonstrace zemědělců a solidárních profesních skupin proti politice spolkové vlády pokračují. Jen v Hamburku se v pondělí se sjelo více než 1500 traktorů, které zablokovaly důležité dopravní křižovatky. Zemědělci chtějí v protestech samozřejmě i nadále pokračovat. Dokud spolková vláda zcela nezruší své škrty. Zemědělci také chtějí, aby se zastavila omezení uvalená německou a unijní byrokracií. Nová nařízení zemědělcům neustále stěžují práci. Mnozí zemědělci se obávají, že již nebudou schopni konkurovat za hraničí, pokud je předpisy a daně příliš znevýhodní a budou jim klást překážky. Úterní raní hodiny v Hamburku, tedy včerejšek, byly poznamenány masivním protestem zemědělců, kteří se schromáždili na Finkenwer Finkenwerderském okruhu a zablokovali dálniční křižovatku Hamburg-Waltershof. Podle informací od policie bylo blokováno kolem 40 traktorů, což vedlo k uzavření dálniční křižovatky a vytvoření dopravního chaosu. Provoz na dálnici A7 dosáhl délky až 14 kilometrů, což způsobilo potíže nejme zejména pro kamiony v oblasti přístavu. Mnozí řidiči kamionů se snažili najít alternativní trasy, ale i ty byly podle dispečinku silně přetížené. Po neúspěšných pokusech policie o přesvědčení protestujících k odstranění blokády bylo kolem 8. hodiny raní oznámeno, že traktory opouštějí místo a silnice bude znovu otevřena. I přesto však na několika místech v jižní části Hamburku zůstávaly dopravní zácpy a kolony, které se začaly uvolňovat až v průběhu poledne. Policie nyní vyšetřuje události, které předcházely blokádě, v pondělí zemědělci zablokovali silnice v okolí Finkenwerderského okruhu při plánovaném schromáždění u nádraží Damtor. Původně se do neohlášeného schromáždění a nyní, prosím pozor, do neohlášeného schromáždění zapojilo kolem stovky vozidel. Některé zůstaly přes noc a blokáda trvala až do úterních raných hodin. Policisté vyšetřují zemědělce. Pro podezření z porušení schromažďovacího práva a nátlaku. Protesty zemědělců již v pondělí výrazně ovlivnily dopravu v Hamburgu. Zemědělci se pohybovali směrem do centra města, blokovali dopravní uzly a vytvářeli dopravní kolony. Hlavním cílem bylo schromáždění na nádraží Damtor, kde se nakonec sjelo kolem 550 traktorů. Protesty byly organizovány pod heslem, cituji, proti daňovému a byrokratickému šílenství. Zemědělci samozřejmě dále po, po, požadují a, z, a, zrušení omezení byrokracie, zachování dotací na zemědělskou naftu a kritizují plánované vynětí půdy z produkce. To je novinka, o tom se nemluvilo ani nepsalo, ale skutečně. EU plánuje vyjmout půdu, zemědělskou půdu z produkce. Co to znamená? No znamená to, že by mohla být jako a, a, přetransformována jako stavební parcely a, a podobně. Takže by už se na ní nedalo pěstovat. Tak, Protestující e, se distancovali od extrémismu a zdůraznili, že jejich požadavky jsou jasným vyjádřením potřeb zemědělské politiky. Demonstrace také ovlivnily autobusovou dopravu v Hamburgu s některými linkami jezdícími pouze na zkrácených trasách. Tak, e, já jenom doplním, že ty demonstrace probíhají skutečně po celém Německu, probíhají, e, probíhají neustále. Jen se o nich média už tak nezmiňují, jako se o nich zmiňovala právě v rámci toho akčního týdne. Dokonce do Berlína se 26. znovu sjeli na další protest zemědělci. Tato zpráva byla absolutně médii potlačena, takže ty protesty rozhodně probíhají. Proč média už nechtějí tyto protesty, řekněme, zdůrazňovat nebo vůbec o nich více informovat, tak ten důvod se dozvíte v poslední zprávě dnešního pořadu. Ale teď se pojďme podívat na Ukrajinu, protože takový skandál, který se objevil v německé veřejnoprávní televizi ARD, jsme tady. Ze strany Zelenského ještě skutečně neměli. Zelenský totiž požaduje po Němcích zasílat sociální dávky rovnou vládě do Kijeva. Podle Zelenského by Německo mělo převést příspěvky občanům a sociální pomoc přímo kijevské vládě. V rozhovoru se redaktorkou Německé veřejnoprávní televize ARD Karen Miosgou, který byl odvysílán v neděli, vyzval Volodymyr Zelenský Německo, aby občanské dávky a sociální pomoc vyplácelo spíše vládě v Kyjevě, než ukrajinským válečným uprchlíkům žijícím v Německu. Současně dal zapravdu těm, kteří mají podezření, že někteří Ukrajinci pobírají sociální dávky v obou zemí, tedy jak na Ukrajině, tak v Německu. V rozhovoru s novinářkou ARD Karen Miozgou, který byl natočen minulý týden ve středu, ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský požadoval, aby tedy Německo nevyplácelo sociální dávky a občanské příspěvky ukrajinským uprchlíkům žijícím v Německu, ale posílalo je přímo vládě do Kyjeva. Před vznesením tohoto pozoruhodného požadavku Zelenský odsoudil své krajany. Cituji. Existuje takový moment, například. Člověk opustil Ukrajinu, řekněme, že odešel a je v zahraničí. A on dostává pomoc od toho, ehm, Německa. A my jsme vděční, že podporujete naše občany. Ale stává se, že, jak bych vám to řekl, že ten člověk dostává pomoc jak od vás, tak od nás. Ano, to se stává. Překněme, že teď nemluvím o našich Ukrajincích v Německu. Překněme, že vám to říkám obecně. Nejen německá opoziční AFD se tímto pikantním výrokem bude jistě cítit ospravedlněna. Ukrajinská hlava státu pak svůj rozhovor uzavřela následujícím. Cituji a velmi pozorně poslouchejte. Pokud chce německá vláda pomoci Ukrajincům, Vždycky jsem říkal, že by pro nás bylo mnohem lepší, kdyby Německo podpořilo Ukrajince tím, že by vyplácelo pomoc do ukrajinského státního rozpočtu. A ukrajinská vláda by pak peníze rozdělovala podle toho, kde se dotyčný nachází. Podle ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského není žádný zdroj, žádná částka příliš malá. Nyní jsme již dospěli k německým sociálním dávkám, které by se podle jeho názoru lépe vyjímaly v jeho kapsách v Kijevě než v peněženkách ukrajinských válečných uprchlíků. Později v rozhovoru si Zelenský stěžoval, že uprchlí Ukrajinci utratili své soukromé úspory, které nyní chybí v ukrajinské státní kase. No a co je na tom úplně nejpikantnější, tak je skutečnost, že německá veřejnoprávní televize právě tuto pasáž, kdy Zelenský hovořil o tom jeho nápadu, že by ty sociální dávky mělo Německo posílat přímo vládě do Kijeva, tak v hlavním vysílacím proudu vystříhla. V pořadu ARD Karen Miozga byl rozhovor v neděli odvysílán pouze ve výňatcích, tedy sestříhaný, a bez výše citované pasáže. Ukrajinská strana však zveřejnila Plnou verzi tohoto pořadu. Plná verze rozhovoru je rovněž k dispozici v mediálním centru Německé veřejnoprávní televize ARD. Volodymyr Zelensky rovněž označil za správné rozhodnutí poslat Ukrajince ve vojenském věku zpět na Ukrajinu. Podle Zelenského nejde o jejich nasazení v armádě, ale o to, že je v uvozovkách nespravedlivé, že uprchlíci na Ukrajině neplatí daně. Takže to byla další zpráva, taková pikantnost týkající se Ukrajiny a přímo jejich prezidenta Volodymyra Zelenského. A my se podíváme na další zprávu a Vrátíme se k zemědělcům. Protože zemědělci se vzbouřili v celé Evropě, protesty zemědělců probíhají napříč celou Evropou, píše spravodajská agentura Reuters. Zemědělci v Evropě stupňují své protesty proti stoupajícím nákladům a přísným ekologickým pravidlům. Francouzská vláda reagovala na eskalující situaci vysláním obrněných vozidel k ochraně velkoobchodního trhu s potravinami v Paříži, kde se situace nyní stala tak akutní, že zemědělci zablokovali dálnice ve Francii a Belgii a zablokovali všechny příjezdy do Paříže. Protesty se nyní rozšířily i do Španělska. Itálie a dalších členských zemí Evropské unie. No, Evropská komise tak ta ze svých omezení trošičku ustoupila. Evropská komise čelící tlaku rozlobených zemědělců předložila návrhy na omezení dovozu z Ukrajiny a zmírnění některých ekologických předpisů, Avšak to nejspíš nepostačuje k potlačení vzrůstajícího hněvu. Většina zemědělců vyjádřila odhodlání pokračovat v blokádách dálnic a přístavů, dokud nebudou splněny jejich požadavky, a to v celé Evropě. Ve čtvrtek se očekává setkání vedoucích představitelů Evropské unie v Bruselu, kde se zemědělci z různých zemí plánují sejít a zdůraznit své požadavky. Belgický zemědělec Eddie DeWitt uvedl: Plánujeme, jako zemědělci, jet do Bruselu a postavit barikády, protože vedoucí představitelé uh, se setkají ve čtvrtek. Další zemědělec Luka Mouton vyzval k dialogu uh, kdy, a tvrdí následující: Mluvit spíše se zemědělci než o zemědělcích, diskutovat o tom, co je možné. Jsme otevřeni dialogu. Zemědělci argumentují, že nedostávají dostatečné platy, čelí vysokým daním a přísným ekologickým pravidlům a čelí nekalé konkurenci ze zahraničí. Arnaud Rousseau, šéf francouzského svazu FNSEA, zdůraznil. Očekávání zemědělců jsou obrovská a přesahují to, co si lze představit. To, co se v současnosti děje, pramení z kumulace pravidel, která zpočátku akceptujeme. Až je toho příliš mnoho. Něco ve smyslu rčení, tak dlouho se chodí se čbánem provodu. Až se ucho utrhne. No a silné protesty zemědělců právě probíhají, zejména nyní ve Francii. Protesty napříč Evropou přicházejí před červnovými volbami do Evropského parlamentu, kde zemědělci představují rostoucí voličskou skupinu. I přesto, že protesty zatím zůstávají převážně mírové, s výjimkou incidentů, kdy francouzští zemědělci postříkali budovy místních prefektur tekutým hnojem a zapálili pneumatiky, policie již zatkla 18 lidí při potičkách. Blokační opatření zemědělců mají výrazný dopad na dopravní síť, kde bylo evidováno až 100 blokád. Ministerstvo vnitra ve Francii varovalo, že ačkoliv protesty na dálnicích budou tolerovány, blokády letišť a trhu v Rungis nebudou povoleny. Zemědělci v Belgii, Francii a dalších zemích také zablokovali silnice na svých hranicích. Navrhovaná opatření Evropské komise, jako omezení dovozu z Ukrajiny a změny v ekologických předpisech, tedy Green Deal, budou nyní probírat vlády členských zemí Evropské unie. A Evropský parlament. Vzhledem k rostoucímu napětí a pevnému postoji zemědělců je však otázka, zda tyto kroky postačí k ukončení protestů a obnovení klidu v evropském zemědělství. Tak, a ještě tady mám e, poslední zprávu takovou kratičkou. Raději do Berlína nejezdím. To říká eurový miliardář. Něco se pokazilo. V Berlíně zabrali celé čtvrti arabové. O sebedestruktivitě Němců hovoří německý miliardář Haso Platner, kdy zdůrazňuje, že je berlíňan a berlínský rodák. Haso Platner je jedním z nejúspěšnějších německých podnikatelů, který nedávno oslavil 80. narozeniny v kruhu široké rodiny, a to v Silicon Valley jižně od San Francisca. Haso Platner je německý podnikatel a spoluzakladatel společnosti SAP SE, jedné z největších softwarových firm na světě specializující se na podnikový software. Platner spolu s dalšími čtyřmi spoluzakladateli, včetně Dietmara Hoppa a Klause Čirny, založil v roce 72 firmu SAP Systems Application and Products in Data Processing. Která se specializovala na vývoj softwaru pro zprávu podnikových procesů a řízení podniků. Platner byl také profesorem na Hasoplatner Institute for Software Systems Engineering, který založil a pojmenoval po, po sobě. Platner byl také profesorem na Hasoplatner Institute, jak jsem říkal, a tak dále. Rozhodně Platner není žádné ořezávátko. Platner v unikátním rozhovoru pro Neue Zürcher Zeitung uvedl, cituji, jsem berlíňan, ale do Berlína už nepojedu, zůstávám ve své postupy mi. Skutečnost, že celé části města zřejmě zabrali arabové a že se tam praktikuje jejich etika a porozumění zákonu, není dobré. Za zavřenými dveřmi všichni říkají, že se něco pokazilo. V Německu je momentálně špatná nálada, mnoho lidí a firm je značně nespokojených. Když se švýcarské noviny zeptali, co přesně se pokazilo, odpověděl: Integrace vzdělávání školní politika. O problémech se otevřeně nemluví. V Německu se aktuálně diskutuje o zákazu i o zákazu AFD. Platner si ale nemyslí, že by zákaz měl smysl. To by ho jen posílilo, protože v populaci je silná skupina, která je velmi blízká myšlenkám AFD. Tak, vážení Amelí, posluchači, to je ode mě z dnešních zpráv všechno. Nakonec jsme to zvládli úplně všechno, takže nám. Takže je to perfektní. Já se s vámi budu těšit zítra opět naslyšenou s Jirkou Froňkem společně od 19 hodin a jak jsem říkal v pátek potom taktéž od 19 hodin na téma, jak se likviduje opozice a ukážeme si to právě na příkladu eh, toho německé politické strany AFD, která je naprosto eh, nyní vystavena eh, tlakům a to i tlakům uměle vyvolaným, uměle vyvolaným kauzám, které samozřejmě mají vést k jejímu oslabení, protože v průzkumech stále platí, že alternativa pro Německo je podle průzkumu nejsilnější politickou silou v Německu. A je to jediná politická strana, která je antisystémová. Tak, Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný večer, příjemný poslech dalších pořadů.